Na tom, co je pěkně, dokud jim nezačnu natáčet, no se to potom všimne a začne dělat sračky. Podáša? Ne, pětka. Jako znásilnění taky, ale jakože a i to, že si to chtěl jako vymyslí prostě. A vy se pomstil, nebo tak chápeš. Co je? Maybe, is that okay? Yeah, it's cool.